slovo individuální znamená dva žáky, maximálně dva žáky na jednoho instruktora a hlavně budete dostávat veškeré informace přes interkom, takže bude splněna okamžitá vazba. Míro, já si myslím, že tyhle motorky, jednak cestovní Endura, tady fungují v tomhle kurzu, ale nestává se úplně neobvyklým, že by přijel někdo na Scrambleru. Je to tak, Scramblery jsou také vítáni. Hlavně v tomhle kurzu se nastaví ta motorka správně, aby fungovala, čili budeme se věnovat technice, budeme se věnovat teorii a hlavně si pořádně svezeme v krásném prostředí Berounska, kde pobývám a kde je to fakt nádherný. Tenhle kurz položí základ v jízdě v terénu, ale pro ty, co už mají nějaký základ za sebou, takže určitě nepřeskakujte základní silniční kurz, kde ty základy díky spojce, brzdám si trošku osvojíte. Takže Láďo, jaký máš názor? Je to tak a o to líp vám to potom půjde v tom lehčím terénu a daleko líp to střebáte, než kdybyste ten základ na silnici neměli. Přesně tak, takže vy, co jste jistý, trošku už máte motorku pod kontrolou, tak se na vás v terénu těšíme.